Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Na začátku roku připravují sbory dobrovolných hasičů výroční valné hromady. Hodnotí na nich svou činnost za uplynulé období. Sbor dobrovolných hasičů v Malé Výsce se sešel u Hrachů. Jejich výroční valná hromada bývá už tradičně spojena i s kulturním programem. Jako první příspěvek bylo dětské vystoupení mladých hasičů. Toto vystoupení zorganizovali spolu s vedoucími. Tanec, zpěv a potom, abyste věděli, co vlastně ty děti dělají na různých soutěžích. A já vám řeknu, že to připravili děvčata sami, protože nejenom, že chodí na hasiče, ale chodí i do tanečních kroužků. Celou schůzi vedl náš jednatel Zdeněk Hroust. Nyní přistoupíme k dalšímu bodu dnešního programu, kterým je zpráva o činnosti sboru za uplynulý rok. Náš sbor čítá k dnešnímu dni 102 řádných členů, 31 žen, 52 mužů, 19 mladých hasičů a 5 členů přispívajících. Další příspěvek byla zpráva o činnosti družstva žen. Teď Vrábí se pro nás ukázala jako šťastná, protože po již zmiňovaném čtvrtém místě z vyřazovacího kola se nám okresní závod povedl ještě lépe a z tohoto kola jsme si odvážili dokonce druhé místo. Zpráva o činnosti družstev mužů. Jako každý rok se i v loňském roce naše soutěžní družstvo zapojilo do vyřazovacích bojů okresu Kontovy do Pošimovské hasičské ligy a nově jsme je navštívili lednový závod zvaný Ice. Zpráva o činnosti výjezdové jednotky. Tak jako v předchozích letech, i v loňském roce všichni členové jednotky splňovali stanovené požadavky a zúčastňovali se cyklických školení. Zpráva o činnosti dětí. Po dvě dětí, Miloše Tomana a Blanky Hrabové, jsme se zúčastnili všech akcí v rámci celoročních Hlipámen. V ročníku 2017-2018 na závěrečném srazu 12. května Nýrsku vybojovalo v mladší kategorii družstvo A 6. místo a družstvo B 14. místo. Zpráva o hospodaření. V loňském roce sbor vynaložil prostředky na výstroj, výzbroj sboru, na výstavbu hasičské zbrojnice. A zpráva revizní a kontrolní komise. Dne 11.1.2019 byla provedena fyzická kontrola pokladny, stavu bankovního účtu, vedení pokladního deníku a kontrola dokladů k hospodaření hasičského sboru. A pokračovat budeme návrhem plánu činnosti na rok 2019. Zorganizovat tradiční stavění majky. V měsíci červnu zorganizovat oslavy k 95 letům založení sboru. Přistoupíme k dalšímu bodu dnešního programu a tím je návrh na usnesení. Za prvé, výroční valná hromada schvaluje zprávu o činnosti za rok 2018, zprávu o finančním hospodaření, zprávu kontrolní a revizní rady. V diskuzních příspěvkách vystoupily naše pozvané okolní dobrovolné sbory, dále to byl diskutující pan Reiser za okresní sdružení, paní Králová za odbornou radu žen při okresním sdružení, velitel okrsku Jaromír Čáp a závěrečné slovo přednesl pan Václav Hulec za krajské sdružení. Jeden z diskuzních příspěvků přednesli starosta obce pan Rostislav Doležal. Funguje spolupráce ze všech sborů. Děkuji vám, přeji vám hodně úspěchů. Součástí více než 2,5hodinového programu bylo i slavnostní předání medailí. Byly to o těch nejzákladnějších ocenění, což je ocenění od sboru dobrovolných hasičů až po ty nejhlavnější, a letošní rok to byly pamětní medaile 100 let republiky. Náš sbor vyvíjel činnost na všech postech. Bylo to jak soutěžní činnost, jak dětí, žen a mužů, tak kulturní činnost. Naši členy výjezdové jednotky letos pokračovali se stavbou nové garáže pro nové hasičské auto Fiat Ducato, tak abychom mohli letošní rok kolaudovat tuto stavbu. Výjezdová jednotka měla několik zásahů v podobě technické pomoci při zdolávání nebezpečného hmyzu či zaplavení dešťovou vodou. Chtěl bych zde udělat i malou pozvánku na letošní měsíc červen, kdy budeme
mít oslavy na našem sportovišti k 95 letům založení našeho sboru. Připravujeme sportovní soutěž jak pro dospělé, tak pro děti a o této kulturní a sportovní akci budeme ještě informovat v následujících měsících. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu, televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.